obyčejná královna. Byla to černá královna, čarodějka, která se proslavila svou krutostí. S nikým neměla slitování. Blesku! Hrome, kam jste zalezli vy bídní otroci? Hrome! Blesku! Blesku! Hrome, co tak neslyšíte? Blesku? Kde se stoulal tak dlouho? Jen jsem si byl nahoře u mraků vzít trochu vody. Co je to za nesmysl, na co ty potřebuješ vodu? Co tam schováváš? Cože, květiny? Jsou nádherné, jen se podívej. Ještě nikdy jsem neviděl tak krásnou barvu. Kašlu na tvoje kytky. Ve svém domě něco tak odporného nesnesu. Poslyš, snad nemusím mít strach, že se z tebe a tvé sestry stanou hodné, milé a útlocitné děti. Hodné? Ne, to určitě ne. Chtěli jsme tě jenom trochu pozlobit. Dobrá, budíš vám odpuštěno. Vím, že vaše zkaženost ještě není úplně dokonalá, proto ji zkoušíte na mě. Musíte si svoje nejhorší vlastnosti přece někde cvičit. Jsem dnes opravdu nádherně odporná. Hysterická, náladová. Jsem dnes nesnesitelná a odporná. To znamená v nejlepší formě, veličenstvo. Nic mě netrápí víc než velká láska. Ochromuje mě, bere mi chuť žít a dělat ty nejhorší věci. Jsi zamilovaná, černá královno? Nemluvím přece o sobě, ty hlupáku, ale vím o jednom mladém páru, který se tak miluje, že je mi z toho až zlé. A přísahám při všech čertech, že jim nedám pokoj, dokud je nerozdělím. Jsou to ti, kterým Hrom nese ten tvůj zvláštní svatební dar? Ano, a jak to, že se mi ještě ani neohlásila? Okamžitě se s ní musíš spojit. Jsem opravdu velice zvědavá, co ta tvoje hloupá sestra vyvádí. Jak to k čertu ti smrtelníci dělají, že vydrží žít i na tom největším slunečním žáru? Co přinášíš vzácnému panstvu jako svatební dár? To já nevím, to jim po mně posílá moje paní, ale přitom vůbec nedostala pozvání na svatbu. Jistě to bude vzácný dar, ona dává jenom cenné věci. Všichni přece přinášíme jenom vzácné dary. Stůjte! Všechno položte na zem! Nesahejte po zbraních a vyložte z vozů všechno, co vezete! Jsem s tou truhlou! Dej to sem!
Zůstaňte! Chceš si snad před námi pláchnout? No tak pust to! No tak, přestaň okamžitě ječet. Loupežník za to očko nepije ženy. Jen když nesnesitelně křičí. Pak se z něj stane zvíře. Na míle daleko není člověka. Zanech planých nadějí, že tě někdo uslyší. Nikdo neslyší? Odhoďte ty zbraně. Můj rozkaz platí pro všechny. Ty si snad opravdu myslíš, že tvůj rozkaz zastaví mě? Zlatoočka! Dobře, když tě nezastaví můj rozkaz, tak to udělá můj meč. Ty jsi určitě z královy gardy. Ne, já jsem z královny gardy. A radím ti, vzdej se a řiď se příkladem svých mužů. Nikdy bojuj se mnou. Ale jedno ti řeknu, cizinče. Ještě nikdy jsem nebyl v boji muž proti muži poražen. Možná tě také nikdy žádný muž neporazí. Tobě se to podařilo. Ale já jsem žena. Pak musíš být Fantagiro. Ano, uhodl jsi. Teď odhoď svůj meč na zem a vyskoč na koně. Vždyť je to jenom žena, smrtelnice. Jak to zní hnusně. To není jen tak obyčejná žena. Je vznešená a spravedlivá. A to tě její láska tak rozlaďuje a rozčiluje? Moje nepřítelkyně. Moc ráda bych věděla, kdo je ten pošetilý muž, který ztratil srdce i rozum kvůli té takzvané ženě. A co se tam děje teď? Co tam k čertu dělá ta tvoje pitomá sestra? Teď nám vydejte všechny zbraně. A varuji vás. Už nikdy nevstoupíte do mé země se zbraní v ruce. Dostanete řetězy. Vítám. Jdi sebou. Ale my se ještě uvidíme. A to brzy. Ano, pokud přijdeš s dobrými úmysly. Jinak bych musela všem prozradit, že jsi byl poražen rukou ženy. Nemohu ovšem vyloučit, že to neudělá ještě přede mnou některý z tvých kumpánů. Co je tady k smíchu? A co se tebe týká, střes jsem jen na chvíli skřížit cestu. Věř, že pak ti dnešní potupu vrátím a nebudu mít žádné slitování. A teď buď s Bohem, moje královno. Pomoc! Neumím plavat, pomoc! Pomozte mi, zachraňte mě! Pomoc, utopím se, neumím plavat! Zachraňte mě, pomoc! Pomoc! Utopím se! Zachraňte mě, pomoc! Pomoc! Víš přece, že jsem přísahal, že se nevrátím bez královny na otce. Pomoc! Zachraňte mě, pomoc!
slyšíte to? Pomozte mi, prosím. Prosím. Drž se pevně. Za chvíli jsme na břehu. Pomoz! Jen žádný strach, milá slečno. My ti přece neublížíme. A vaš si toho zachránil ty samotný král. Už jsme na cestách celé týdny. Nemůžeme ztrácet tolik času, Romualdo. Ty jsi král Romualdo? Ano. A kdo pak jsi ty, malá dámo? A co pak to tak pevně držíš v náručí? Tak řekni. Na to, že je to jenom muž. Není ani tak odpudivý. Když se mi lidský nepřítel líbí, činí mě mnohem větší potěšení, když si pro něj připravím nelidské soužení a trápení. Je krásný. Tohle je přímý potomek hada z ráje. Rychle, moje paní. Král Romualdo se právě vrátil. Našli mého otce? Ne, bohužel ne. A Romualdo je proto velice smutný a zklamaný. Už bys měla konečně skončit s tou honbou za lupiči a povstalci. A co mám podle tebe dělat? Vařit a šít? Romualdo už mě přece zná a nic nenamítá. Jako vždycky prosadíš svou. Ale už by ses měla konečně rozhodnout. Být jako jiné ženy? Dobře, ale až se mnou přestaneš jednat jako s dítětem. Ach, to je nádhera. Podívej se, jak je to krásné. A tohle taky. Ještě nikdy jsem neviděla pohromadě tolik vzácných darů. A co je asi v téhle skřínce? Tak ráda bych to věděla. To je jedinečný dar. To musí mít velkou cenu. Karolíno, dej se zase do práce. Sedni si. Jestli mi nepomůžeš, nestihneme ty šaty do svatby došít. Když Fantagiro jen někde lítá, tak jí nic neřekneš. Nikdy se k tomu nedostanu. Sotva uslyší dus od koní královské gardy, už má na sobě brnění a sedí v sedle. Kdo sedí v sedle? Opět jste o mě pro změnu špatně mluvili? Už se po tak dlouhé době těším na pořádnou postavu. A teplá koupel taky nebude. Ale nejdříve se přivítáme se ženami. Tvého otce jsme hledali všude, ale nikde jsme ho nenašli. Odpusť mi to. Nemám ti co odpouštět. Pokusil ses o to. A to mi dokazuje tvou lásku.
I já bych ti chtěla dokázat svou lásku. Ale obávám se, že by na to nestačil celý život. Pojď se převléct. Fuj, to je odporné. Za celý svůj život jsem ještě neviděla něco tak hnusného a ohavného. Opravdu, odporné a ohavné. Ale teď musím bezpodmínečně vymyslet něco, co by ty dva rozdělilo ještě před svatbou, hlupáku. A co ten dar, který jsi jim poslala? Hrom tam nebude a jinak je na jejich území moje kouzlo neúčinné, ale nějak svého cíle dosáhnout musím u všech čertů. Ti dva jsou pro mne urážkou a budí ve mně touhu po ničemnostech. Já si myslím, veličenstvo, že když chtějí mír, musí skončit s válkami. Ano, přirozeně, jistě. Ne, odpust, tak jsem to nemyslel. Na tak geniální nápad jsem měla přijít přece sama. Ano, válka. Já jim musím vyhlásit válku. Ale vždyť nic nemáš. Ani zbraně, ani armádu. Hlupáku, to se mýlíš. Počkej na mě, veličenstvo. Kam najdu, tak spěcháš. Veličenstvo. Ale ti rytíři jsou z hlíny, to, že je tvoje vojsko? Ano. A s nimi povedeš válku? S armádou hliněných vojáčků? A proč ne? Nevidíš jejich nádherné brnění a jejich zbraně? Ale vždyť jsou to přece jenom hračky. Za chvíli to nebudou hračky. Podívej se. Hromu, jak jsi to udělala? Teď mám svoji silnou armádu. Ty proti nim chceš opravdu bojovat, moje královno? To nebude tak lehké. Moje kouzla nemají v jejich říši moc. Mimo naše území se z vojáků stanou zase hliněné hračky. Pak tedy vylákáš jejich armádu k nám? To je přesně to, co musím udělat. Ale jak? Bezdůvodně s námi přece bojovat nebudou. To určitě ne. A proto musím nějaký důvod najít, ale hlavně co nejrychleji, protože nic jiného než válka ty dvě hrdličky od sebe určitě neodloučí. Myslím, že už vím, jak na to. Překrásné. Opravdu nádherné.
To je náš svatební dar pro tebe. Ty má dobroto, jak bylo to vyšívání namáhavé. A všechno mými prstíky. Ale tvoje prstíky tím nějak neutrpěly. Děkuji. Fantagiro, i já mám pro tebe dárek. Moje matka, než zemřela, mi dala tento prsten. Od té doby jsem ho nesundal z prstu. Ale teď bude tvým majetkem. Odpust mi to. Je mi to moc líto. Ale vždyť se nic nestalo. Když je ti moc velký, pověz si jej na krk. Podívej se. To je krása. Nevíš, drahý, kdo nám to mohl poslat? Nedotýkej se toho. Nesahej na to, Fantagiro. Bílá čarodějka se vrátila. Musí něco znamenat. Určitě to něco znamená. Ustup dál. Je to nebezpečné. Pochází z říše zla. Ten dar je od Černé královny. Černá královna, to je Rusa. Ustupte. Kde jen vězí tvoje sestra? Zkus jí najít, ty budiš k ničemu. Možná se dozvím něco nového. U všech čertů, kdo je ten stařec? Počkej. Královno, ten stařec, kterého vidíš, to je přece král. Otec princezny Fantagiro. Její otec? Její otec! To je báječný důvod přilákat ty dva holoubky na moje území. Můj svatební dárek, Romualdo, je můj slib. A přeji si, aby mi jej pomohla splnit má ochránkyně, bílá čarodějka. Slibuji ti, že od této chvíle už se nedotknu zbraně. A nechám svůj meč odpočívat na věčné časy. Zřejmě jsem vyslovila něco, na co všichni už moc dlouho čekali. Já vím, jak velká je to pro tebe oběť. Víš jistě, že to tak chceš? Ano, Romualdo.
Od této chvíle už se nesmí nikdo dotknout tohoto meče. Pro všechny bude na věčné časy posvátným symbolem trvalého míru v této zemi. Nemyslíš, že je čas vrátit se do zámku, můj králi? Svět je můj zámek. Ale už zanedlouho se bude konat svatba tvé dcery Fantagiro s Romualdem. Myslím, můj králi, že bys tam své dceři chyběl. Prosím. Rád bych se té svatby zúčastnil, ale já jsem odstoupil a když vládce jednou odejde, neměl by se vracet. Slyšíš? Odhoďte zbraně! Proti nám nic nezmůžete! Já jsem král, tímhle mě nezastrašíte! Když už mám zemřít, tak zemřu se ctí jako král! Ne, to nesmíte! To nesmíte, ne! Zadržte! Tady je můj meč za jeho život. Svažte ho! Přiveďte zbrojnoše ke mně! Vezmi žezlo a meč a odnes je na zámek. Bude-li chtít Fantagiro vidět svého otce živého, tak jen tehdy vzdáli se své panovnické moci ve prospěch Černé královny. A teď jdi! To ponížení vám přijde draho. Vypusťte holuby z klecí na znamení velké lásky a věčného míru. Sešli jsme se v tento slavný den, který je svátkem a radostí pro všechny obyvatele naší země, abychom společně spečetili svazek dvou lidí, kteří se tak vroucně milují. Dvou duší, které jsou si nekonečně blízké. Bratři a sestry, jsme svědky spojení dvou srdcí, které se před vámi právě odehrává. Romualdo, vezmi ruku Fantagiro. Fantagiro, dnes si tě konečně beru za ženu. Slibuji ti věčnou lásku, svou ochranu a svoji úctu. Svět těch nesmrtelných i smrtelníků budíš mým svědkem. Chci stát navěky věrně po tvém boku. A moje odpověď zní ano.
My všichni jsme svědky tohoto tvého souhlasu. Pantagiro, teď je řada na tobě. Vlož svoji dlaň do Romualdovi. Nevzdávej to. Dones mě na zámek. Ještě pár metrů a jsme tam. Romualdo, dnes si tě beru za svého manžela a slibuji ti svoji lásku, ochranu a stálou úctu. Svět těch nesmrtelných i smrtelníků budiš mým svědkem. To přede všemi přísahám. To chci od této chvíle... Pantagiro, našeho krále! Počkejte ti, ať slyšíme, co nám poví. Pantagiro, dokonči tu formuli. Chybí přece jenom větička. Když ji nedokončíš, nebudete s Romualdem sezdáni. Pantagiro! Pantagiro, náš král, tvůj otec! Ach, můj bože, ubožáku, mluv, co se přihodilo? Zapřísahám tě, vodu pro mě a pro mého koně. Mluv přece, co je? Co se stalo s mým otcem? Vodu. Máš? Právě jsme se chtěli utábořit na noc, když nás přepadli černí rytíři. Podlehli jsme jim. Snad ho nezabili. Neboj se, žije, ale zajali ho jako rukojmí. Díky šlechetnosti našeho krále jsem zůstal naživu. Ušetřili mě také proto, abych ti vyřídil, že jestli chceš ještě někdy vidět svého otce živého, tak jen když se vzdáš království ve prospěch Černé královny. To je nepřijatelný požadavek. Musíme svolat armádu. Moje statečné vojsko. Nastal smutný obrat. Smutný a nečekaný. Slunce dnes vyšlo, aby ozářilo náš slavný den. Ale než stačilo zapadnout, vrhlo na nás stín války. Ale přísahám, že tuto válku odvrátím a přivedu našeho milovaného krále zpět domů. Živého a zdravého. I kdyby mě to mělo stát život. Určitě se vrátím. Ještě než se narodí, to ti slibuju. Když to bude trvat déle, nedělej si o nás starosti. Stačí jim na to, abych ho bez tebe přivedla na svět. Ale bude tě potřebovat, až bude vyrůstat. V tomto srdci budeš mít stále u sebe můj obrázek. Bude ti po celou dobu připomínat, kdo na tebe láskyplně a trpělivě čeká doma. A bude stupňovat mou touhu vrátit se co nejrychleji k tobě, má zbožňovaná Karolína. Romualdo, chtěla bych jet s tebou. To je nemožné, tvoje místo je tady. Jak můžu zůstat doma, když vím, že můj otec je možná... Přísahala si. A za naší nepřítomnosti potřebuje lid někoho, kdo by ho vedl silnou rukou. Moje sestry. Už brzy se jim přece narodí děti, moje drahá. Nebudou moci bránit naše sídlo. Ano, máš pravdu, ale mohl bys přece Ivalda nebo Katalda nebo některého z tvých mužů nechat tady.
Můj muž k ochraně zámku si ty. Mohl bych zvolit lepšího? Jak tě miluji. Mě to nenapadlo hned, že zatím jezdíš ty, záludná čarodějko. Ani netušíš, jaké mi činí potěšení vidět tě před sebou v řetězech. A jak ráda slyším ta sladká slova vycházející z tvých úst. Záludná, pro mě je to jedna z nejlichotivějších poklon. Víš, že proti tvé čarovné moci se lidské zbraně míjí účinkem. Proto nemůžeš vyhlásit válku někomu, kdo bojuje obyčejnými zbraněmi. To přece vůbec nemám v úmyslu, to přenechám svému králi. Jakému králi? Je-li tu opravdu nějaký král, pak s ním chci okamžitě mluvit. Velice lituji, ale myslím, že on nemá zvláštní zájem vidět tě, natož s tebou mluvit. Má práci, připravuje těm, kteří tě přijdou osvobodit, důstojné přijetí. Nemůžu tady bezmocně přihlížet, jak spřádáš svoje ďábelské plány. Ty vůbec nebudeš bezmocný, ne, můj králi, ne! Jsi mi zcela vydán na milost a nemilost. Od této chvíle budeš poslušný všech mých rozkazů. A věř, že tě nenechám ani na chvíli v nečinnosti. Dokonce mi budeš velmi prospěšný. Velmi, můj král. Velmi, uvidíš. Otče.
Musím jít za svým vnuknutím. Musím je uposlechnout. Nemohu to jen trpně čekat. Vím, že jsem se rozhodla správně. Odpusť mi. Musím porušit svůj slib. Je mi to líto, bílá čarodějko, ale potřebuji svůj meč. Co to děláš, Fantagiro? Víš přece, že meč chrání kouzlo. Přísahala si a jen bílá čarodějka může zbavit meč kouzla. Budu ho potřebovat. Fantagiro, už zase začínáš. Její vlasy. Karolíno, už s tím omdlíváním přestaň, vždyť jsi skoro matka. Ty se nikdy nezměníš. Že to říkáš zrovna ty. Musím jet, dobře to víte. Ale tentokrát nemáš svůj zázračný meč. To nevadí, když nemám svůj meč, vezmu si prostě jinou zbraň. Tento je také výborný. Ne, myslím, že se tentokrát mýlíš, sestřičko. Tak si vezmu tento. Ten je taky výtečný, nahání strach i odvážným mužům. Vypadá nebezpečně, že? Co se to dnes děje? Všichni se proti mně stykli. No dobře, přísahala jsem, že se už meče nikdy nedotknu, ale nikdy jsem neslíbila, že strávím zbytek života na tomhle zámku. Ne, počkej. Nech toho, Karolino. Znáš ji, ta nás nikdy neposlechne. Proč tak neříkáš, Zlatohřívku? Táhneme zase do války. Ty nemáš radost? Z války přece nemůže mít nikdo radost. Ty dokonce mluvíš. A od kdy? No přece od jak živa. Budu s tebou mluvit jen tehdy, když nás nikdo jiný neuslyší, Fantagiro. Bílá čarodějka tě naučila v dobré víře rozumět řeči zvířat. Tak, abys věděla, nesouhlasím s tvým rozhodnutím. To nevadí. Dosud jsem se docela dobře obešla i bez zmínění jiných, dokonce i bez tvého příteli. Nazýváš mě přítelem a přitom mě vedeš na válečné pole. Už jsme několik dnů na cestách a ještě jsme si pořádně neodpočinuli. Muži už jsou unavení, potřebují si oddechnout. Teď ne. Až budeme mít v dohledu Černý hrad. Souhlasím s Romualdem. Černá královna je lstivá. Dokud budeme v pohybu, tak nás nenapadne. Ještě zdaleka nejsme na jejím území. Sem její moc nesahá.
Slyšeli jste to? Nejspíš to bylo nějaké zvíře. Ano, ale buďte ve střehu. Člověk nikdy neví. Mám pocit, že touto krajinou projíždíme už celé týdny. Je to opravdu ta správná cesta k Černému zámku? Doufám, že ano. Doufám, a to mi říkáš až teď. Ujišťoval si mě, že tu cestu dobře znáš. Mýlit se je lidské, to přece víš. Správně, ale ty jsi přece kůň. A teď vážně. Víš, kde jsme? To je jedno, hlavně, že nejsme moc blízko Černého Ty zámku. to snad děláš úmyslně. No, řekl bych to trochu jinak. Šel jsem přímo za nosem. No to je k nevíře. Raději tu budu bloudit sama, než s prolhaným koněm. To bych od tebe nečekala, od tebe ne. A já bych od tebe zase nečekal, že půjdeš do války. Já proto mám dobré důvody, ale co ty o tom vlastně víš? A falešného přítele nepotřebuji. Mám tě dost. S Bohem. No. Děláš si to u mě dobré? To je zbytečné. Nebo tak tvrdohlavá. Co říkáš, smíříme se zase spolu? Nechci tě vidět. Zbytečně se namáháš. Nedovolím ti, abys šel se mnou, i kdybys mě prosil na kolenou. Fantagiro, zachraň mě! Počkej, už jdu! Vytáhnu tě, neboj se, zlatořívku! A pomoc! Pomoc! Hej! Počkejte na nás! Kde zůstal rytíř Gandalf? Jeď! Podívejte, ten strom ho zajal. Já nejsem žádný strom. Máme snad všichni čertovské mámení. Ne, to je skutečnost. Víc než to, tím si buďte jistí. Pak jsou v tom čáry. Nesmysly! Samé nesmysly! Nejsme žádní čarodějové. My jsme lesní skřídci. Lesní skřídci? Ti jsou prý míru milovní. K vám ale ne.
Teď už ti nezbývá, než odhodit zbraň, cizinče. No tak vzdej se. Já a vzdát se? Nemáš na vybranou. Všichni jste naši vyzajáci. A komu se to mám vzdát? Mně. Stojím před tebou. Když už se ti mám vzdát, tak se mi aspoň ukaž. Já jsem skřítek vzduchu. Proto mě nemůžeš vidět, to nemůže nikdo. Skřítkové země a kůroví skřítci právě porazili tvoje rytíře. Teď už je jen na tobě, abys uznal porážku a vydal mi svůj meč. Proč jste tak boječtí? Vůbec nic. Ale nejsme. Jen nechceme, aby po našem území chodili ozbrojení cizinci. Nevěděli jsme, že je to vaše území. Nikoho jsme neviděli. A přitom jsme byli přímo před vašima očima, ale vy lidé si nevidíte dál než na špičku vlastního nosu. Kam nás to vedete? K někomu, kdo rozhodne, smí tedy vy své cestě pokračovat, nebo... Nebo co? Nebo jestli už nikdy nebudete mít možnost pokračovat v cestě. Co jste udělali s mým koněm? Jen pomalu, nevzrušuj se, jen klid. Na tvém místě bych si o tu starou herku starosti nedělal. Nechte mě, jak se opovažujete? Zbláznili jste se? Vraťte mi to zpátky! Kde to máš, slaťáky, šprky? Kam mi to schováš? Nic nemám, věřte To snad mi! ne, tak hezký mladý pán jako ty. Obrat mou hlavou dolů. Tak už mě pusťte! No tak, slyšíte? Nic nemá, bude odhozen. Tak jednáte s muži, kteří vás navštíví. Ano, když jsme na suchu, teď mlč a pracuj. Když mi řeknete, co mám dělat, rád pomůžu. Budeš vymačkávat citrony. Vymačkávat citrony a jak? Rukama je roztrhneš na 2 díly a pak šťávu vymačkáš zubama. Náš vůdce má žízeň, tak si pospěš. No a kdo je váš vůdce? Velký požírač citrónu. A toto je jeho skříž. Rád bych s ním mluvil, chci mu být představen. A co mu chceš říct? No, kam jsem ukryl ten velký poklad? Hned jsem věděl, že panáček jako ty necestuje bez zlata. Ale dej si pozor, jestli zase lžeš, tak ti dám sežrat všechny ty citrony jeden po druhé. Já můžu jít sám! Přidejte trochu do kroku. Nech toho, ty kousku kůry. Běžte na kolena. Před královnou skřítku musíte pokleknout. Královnou? Kde je? Žádnou nevidím. Leda, že by byla také ze vzduchu. Ne, nemáš pravdu. Není to tak, rytíři?
Mýlíš se. Bohužel tě musím zklamat. Je mi líto, cizinče. Jednali jste proti našim zákonům. A já jsem nucena vás teď potrestat. Čím jsme se provinili? Neudělali jsme nic zlého, jen jsme projížděli tvým územím, abychom se dostali k Černému zámku. Tvoje pohnutky mě nezajímají. Jste ozbrojeni a tím sebou přinášíte bolest a smrt. Jen vaše pouhá přítomnost otravuje neporušený svět a mírumilovný život přírody. Za pouhý přechod vaším lesem žádáte náš život? Uhodl jsi, správně. Chápu, že pohrdáš našimi zbraněmi, královno. Ale proč nás chceš hned odsoudit? Dej nám šanci hájit se. Přestaň. Tvoje slova zní upřímně, cizinče. Proto budeš mít jednu možnost zachránit se. Počkej, řekla jsem jednu? Vlastně jsem spíš měla říct 3. Pokud dokážeš uspět, alespoň v jedné z těch 3 zkoušek, můžete jít dál a už vám nebudu klást do cesty vůbec žádné překážky. Chci se postavit všem 3. Dobře, souhlasím. Aspoň poznám, jak jsi statečný a obratný. Tady mám přesýpací hodiny. Jejich čas je krátký. Než dopadne poslední zrníčko jemného písku do jejich spodní části, musíš najít v našem lese 10 druhů zvířat. 2 z nich musíš ulovit a usmrtit. Neuspěješ-li, nechám tvé druhy před tvýma očima pověsit ve větvích tohoto stromu. Raději to nedělej. Jsem si jistý, že v tomhle lese ani tolik druhů zvěře není. Neboj se, Romualdo. Víš, že dovedu napodobit hlasy všech obyvatel lesa. Vylákáme všechna zvířata z jejich doupat a ty je jako dobrý střelec hladce usmrtíš. Co je, ty váháš? Že bys neměl zkušenosti slovem? Zkoušku tohoto druhu nechci podstoupit. Správně. Moudré rozhodnutí. Ale ne z neskušenosti. Myslím, že zkouška není důvod k usmrcení třeba jen jediného zvířete. Nechtěla si chránit obyvatele tohoto lesa? Je mi líto, královno, ale to nemohu udělat. Zdráháš se tedy, cizinče? Řekla si jednu ze 3 zkoušek. Poslechnu si tedy tu druhou. A co když tohle byla ta nejlehčí? Pomyslel jsi na to? Veliteli, tohoto chlapce jsme chytili před chvílí. Tvrdí, že má ukrytý poklad, ale nechce nám říct kde. Co s ním mám udělat, a? Ale mě přece řekneš, kam si schoval poklad, že ano, mladíku? Je na mém zámku. Jen tam vám ho mohu vydat, pane. A prozradíš mě ty čtveráku, na kterém zámku máš ten svůj poklad schovaný? Víte, neměl bych, ale je to Černý hrad. A kdo pak si ty, syn Černé královny, ha? Jsi pěkně lhář, ty drzoune. Nenechám se od tebe vodit za nos. Ale já tě nevodím za nos. Na to mám moc velký strach před tvým žlutým obličejem. A nejsi ani vtipný. Co s tebou mám udělat, ha? Když je to tak, dej mi ho. Dostal jsem nápad, jak se s ním pobavit.
Podíval ses na něj? Z toho nic nedostaneš. Pořádně si ho prohlídni, veliteli. Má tak jemný a hladký obličej. Vidíš ty jeho nádherné jemné linie? Věř mi, převlézt ho za ženu, byla by z něj krásná panenka. Přinejmenším jako ty naše. Aspoň bychom měli něco pro zasmání. Co ty na to? Výborně, Zlatoočko. Myslíš vždycky o kousek dál. Převlečte toho mladíčka do ženských šatů. Za to mi zaplatíš, ohabo! Já nechci! Pust mě! Já nechci! Nech mě! Nech mě, pust! Pomoc! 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 Nech mě! Ne! Toto je nejstarší a nejmohutnější strom v celém lese. Trvalo to staletí, než jeho kmen dosáhl takového objemu a výšky. Věř, že ten dub je tvrdší než kov tvého meče. Jestli ho porazíš, než poslední zrnko písku opustí vrchní část přesýpacích hodin, budete volní. To je dobrá sekira. S ní to určitě dokážeš. Musíš jen vysekat 2 zářezy proti sobě. Není to otázka síly, ale přesnosti. Ne, Romualdo. Je to určitě léčka. Slyšel jsi? Ten strom je starý skoro 1000 roků, je tvrdý jako kámen. Královna by ti přece nikdy nedala za úkol ten strom porazit, kdyby si nebyla jistá tím, že je to nemožné. Tento strom žije. To nemohu. Nechci ho porazit. I kdybych to nedokázal, způsobil bych mu mnohem víc ran, než mu kdy způsobili blesky a bouře. Odpusť, vládkyně tohoto lesa a zvěře. Přejdeme k poslední zkoušce. Jistě bude rozumnější než ty 2 předchozí. Jsi odvážný, cizinče. 3. úkol ještě nikdy nikdo nevyřešil. Pojďte! Proměňte toho mládenečka v hezké děvče! Jaké šaty si bude mladý pán přát? Nebo ti máme oslovovat slečinko a vážená slečinko? Proměnit obyčejnou služku nebo v sladkou krásu? V naší skrýši máme oblečení všeho druhu od hedvábných šatí, tanečnice nám nesahejte na mě! Jste odporné! Bude ti to moc slušet. Podívej. Tak dobře, ale úplně sám. Uvidíte, že na projde sobě na nebudeš vás. to chtít A ty šaty se mu tak zalíbí, že si je nebudeš chtít splétnout. Mládeneček se nejspíš stydí. Také jsem vybrala vhodnou paruku. Víte, z čeho to vlastně je? Tohle je ocas kobily toho kouzelníka ze severu. Je to on, který řechtá. Můžeme jí z toho uplést krásný cop. Ale to je zázračná proměna. Vypadáš mnohem líp než opravdová žena. Jsem převlečený. A teď k tomu ještě nasadíme korunu, malá tanečnice. Co je
to za ohon? Ten ohon je ocas jedné překrásné kobily, dokonce řechtá, protože kobila, které patřil, byla zakletá. Tak si dávej pozor, abys omylem nezačala vrtět ocasem. Opravdu nemůžeš být smutnější? Podívej se. Jsi opravdu dokonalá břišní tanečnice. Romualdo. Fantagiro. Nastal rozhodující okamžik, rytíři. Teď jsme došli ke třetí zkoušce, k té poslední, jak jistě víš. Už nemáš možnost volby. Pověz, co mám udělat. Tato řeka teče do moře. Když se ti však podaří změnit její tok, než dopadne poslední zrnko do dolní části hodin, daruji vám život. Ne, napřed o tom přemýšlej, protože to není lehký úkol. A teď jděte, musí si to rozmyslet. Budeme na tebe čekat pod velkým dubem. Dobře rozvažuj a rozhodni se správně. Počkej, Romualdo. Není to jednoduché, ale jde to. To je přesně to, co zamýšlíme udělat u nás. Postav hráz. Vyhledáme mělký brod. A kde to bude pro tebe nejsnadnější? Začneš se stavbou. Tak dobře. Pane rytíři, nejvznešenější pane šlechtici, moc tě prosíme, neodváděj nám tok naší řeky jinam. Tato řeka je přece náš domov, kde bychom potom všichni žili. Ryba má pravdu, rytíři. Ve vodách naší řeky se můžeme dostat až do moře, rozumíš mě? A pak, když si dostatečně zaplaveme v moři, můžeme se stejnou cestou vrátit k prameni. A kdybyste změnil tok řeky, celá řada raků, želv a ryb už se nikdy nesejde se svými rodinami, protože se nedostanou zpátky do svých domovských vod. Ne, nedělej to, nedělej to. Ne, nedělej to. Nedělej to, prosím tě, Romualdo. Nedělej to, prosím tě, nedělej to, smiluj se nad námi. Nedělej to, prosím tě, nedělej to, urozený rytíři, moc tě prosíme. Zlato, převlékni z toho, že budeš věřit vlastním Všichni si sedněte! A jako vyvrcholení teď uvidíte nádhernou tanečnici, která přichází ze země vycházejícího slunce. Ty zbavělče, za to budeš pikat. Moje milá Fantagiro, posmívala se si a to snáším za všeho nejmíň. Doufám, že nikdo z přítomných nebude šetřit nadšením pro našeho mladého přítele. Promiň, odpusť pro naši mladou přítelku. To je opravdu k nevíře. Ani trochu si nepřeháněl. V tomto oblečení by ji každý považoval za ženu. Vsadil bych se, že by se s ní oženil. Já bych se s ní oženit nebál, přestože víme, že... To je nápad. Nebyla by to legrace?
Co myslíte, neoslavíme svatbu teď, hned, okamžitě na místě? Ne. Napřed se s ním trochu potěšíme. Jsi přece tanečnice z východní země, tak tancuj. Nechtěla bych ti, pane, příliš odporovat. Ale tady nemám ten správný krok. Ty už bys to měla dávno umět. Možná, ale já teď nechci tančit. Za žádných okolností. Na rozkaz se nedá tancovat. Hej, nebuď tak drzá, je nezdvořilá. Chovaj se jako nějaká princezna a přitom si jen tanečnice. No tak, nebuď tak naježená. Tancuj a nedělej nám těžkosti. Já nechci. Já nechci. Ať už jsi mužský nebo ženská, rozhodně mě hrozně nudíš. Odveďte ho a přiveďte jeho koně. Ne! Co chceš? Co chceš dělat s mým koněm? Moji přátelé počítali s tím, že nám zatančíš. A protože nechceš tančit, tak si nás moc zklamala. Ale já už vím, čím zaženeme tu hořkou pachuť zklamání. Není nadšťavnaté koňské biftečky. Ne, prosím, Zlatohřívka, ne! To nesmíte, prosím, nechte ho žít. Budu tančit. Když si to přejete, budu tančit třeba celou noc. To už zní lépe. A teď trochu hudby. Ty jsi vážně žena s horkou orientální krví v žilách. Překrásné. Ten mládenec to opravdu nedělá špatně. Ty jsi opravdová ženská. Ty mě ale ještě neznáš, umím být zlá. Zůstaňte na místě, nepokoušejte se přiblížit, nebo zemře. Jdeme. Uhni mi z cesty, Zlatoočko. Jediný špatný pohyb a tvůj velitel zemře. Chci jí mít živou! Běž, Zlatohřívku, běž za světlem!
sám nepůjdu, Fantagiro. Utíkej, musíš pryč. Aspoň ty zůstaneš naživu. Nemohu tě tady přece nechat samotnou. Prosím tě, utíkej. No tak. No dobře, když na tom trváš, tak tě opustím. Teď už běží čas tvé zkoušky. Můžeš ty hodiny zase obrátit. Ani tento úkol nebudu řešit, královno. Ani tento ne. Co pak se zbláznil? Je to přece snadné, to dokážu i já. Nebudu měnit směr toku řeky. Ryby to nechtějí. Ryby? Od kdy se ptáme ryb na jejich mínění? Od té doby, kdy mé srdce slyšelo jejich prosby. Tak dost. Ne, Romualdo, nemůžeš se nechat jen tak s lehkým srdcem popravit. Přijmi tu výzvu, rozumíš? Romualdo! Přemýšlej o tom, prosím tě. Jsi náš král, myslí na své statečné vojáky. Ne! Myslí si to, prosím tě! Nemůžeš je obětovat. Královno, ať je rozvážou. Prosím tě, veličenstvo. Potrestej mě, ale jen nech odejít. Zabij mě. Začaruj mě do vzduchu, do vody, do dřeva. Ale prosím tě, daruj mým přátelům život. Dělají přece jen to, co jim poručím. Ušetři je. Nedáváš mi možnost volby. Co? Netvař se tak udiveně, králi Romualdo. Můžeš jít bez starosti naším územím dál. Obstál si se ctí ve všech 3 zkouškách. Mohl si je splnit jen jedním způsobem. Tím, že si je odmítl vykonat. Tím, že si odmítl vzít život mé zvěři, mým stromům a mým rybám. Dokázal si, že nenosíte svoje zbraně, abyste útočili, ale abyste se bránili. A teď jdi, kéž ti tvoji cestu ulehčí tvoje moudrost a tvoje citlivé srdce. Nastala hodina našeho zúčtování, královno. Časně ráno ti požírač citronů nechá uříznout tvoji krásnou hlavu. Ale já s tebou mám pořád ještě soucit a mohl bych ho přemluvit, aby ti dal poslední příležitost. Buď budeš ráno popravena, nebo se provdáš za mě. Smrt je pro mě daleko milosrdnější. Máš před sebou ještě celou noc, aby ses mohla v klidu rozhodnout, má drahá. Co mám dělat? Nechci zemřít. Ale také nechci být ženou toho odporného zlatoočka. Buď tiše, netopírko. Řádní obyvatelé této jeskyně by se chtěli vyspat. Tak už konečně zavří tu svoji odpornou pusu. V noci máme dokonce i my červi právo na odpočinek s tvým laskavým dovolením. Tak už zmlkni, ty už vaněná netopírko. To je drzost. Já nejsem žádný netopír. Co mi to tu vykládáš? A jak to, že tě vidím viset u stropu jako prach obyčejného netopíra? Já jsem přece člověk. To loupežníci mě chytili do této sítě. Přesto se omlouvám, že jsem tě probudila. Ale teď už budu úplně potichu, černé. Ano, když jsi tedy člověk, jak je pak možné, že rozumíš tomu, co říkáme?
Bílá čarodějka mě naučila rozumět zvířatům a mluvit s nimi. Opravdu? No to je vzrušující, pak ovšem nemůžeš být nikdo jiný než Fantagiro, není to tak? Ano, ale jsem zajatkyní požírače citrónů. Nemohli byste mi pomoci? Tomu nestojí vůbec nic v cestě. Bude nám ctít. Trpícím se má pomáhat. Je to pro nás velká čest. Pospěš si, ať Fantagiro moc netrpí. Ujišťuji tě, že je to pro nás nejen čest, ale také velká radost. A teď pozor, za chvíli spadneš na zem. Děkuji vám, přátelé. Nemáš vůbec za co, bylo nám potěšením. Mluv tiše a pozor na hlídku, která hlídá u východu. Bohem, Fantagiro! Všechno teď závisí na tom, jak se trefím. Ne! Doufám, že si nezamýšlela házet se mnou. A proč pak ne? Musím se odtud rychle dostat. To je možné, ale já nemám v úmyslu padat lidem na hlavu, rozumíš? Nemám to rád. A dej ty prsty pryč z mého obličeje. Ale přece to bolí někoho jiného, a ne tebe. Jak to můžeš vědět? Tak už toho nech. A tref se přesně. Pomoc, pomoc, pomoc. Ty se vrátil, jak to děláš? Na tom nic není. Pro mě je to normální. Jsem přece proslulý návratný kámen. To jsem ještě neslyšela. Návratný kámen? Jsem jeden z posledních exemplářů vymírajícího druhu. Proto bys se mnou měla jednat šetrně. Jistě, to se rozumí. Slibuji ti to. Co všechno musí vidět moje ubohé oči? Tak velké děvče a ještě si snad strká prsty do úst. Nejen jsem chtěla hvízdnout na svého koně. Ty jsi ale chytrák. Tím hvízdnutím dozajista vzbudíš loupežníky. To máš pravdu. Ale jak ho mám přivolat? Přece tím copem. Ty jsi ale hlavička. Ale co pak to je? Co je to za krásné řechtání? To jsi jen ty. Ano, to jsem jenom já. Zklamaný, musíš mi odpustit. Jsem docela rád, že jsi zase na svobodě, ale kdyby tu byla pěkná kobila, vůbec bych se nezlobil. Tak příště ano, ale teď se vydáme na cestu. Už jezdím dokola celé dny, ale po Černém hradu ani stopy. Možná je neviditelný.
Ano, snad ho nikdy nenajdeme. Neměli bychom si odpočinout? A taky se vyspat. Kateldo. Máš pravdu. Odpočineme si. Vyhledáme si bezpečné místo pro stavy. Není na krok vidět. Lidé, tady se mlha protrhává. Ano, a půda je měkčí. Myslím, že se tady uložíme. Tady to je... Pojďte se podívat. Černý hrad. Našli jsme ho. Tak už je tady. A určitě na sebe nenechá dlouho čekat. Teď musím jen trpělivě vyčkávat na správný okamžik. Čím blíže si ti dva budou, tím více od sebe budou vzdalovat. A ve vhodné chvíli stačí jen zasáhnout, aby byla jejich srdce navěky rozloučená. Ach ne! Ach ne? Ach ne? Co to má znamenat? Ta věčnost. Myslím, že je to moc dlouho. Nemohlo by to být třeba jenom několik století. Naše maličká, která umí tak krásně hromovat. Tak ty nesouhlasíš s tím, abych je rozloučila na věky? Ne, jen jsem si myslela, že kdyby mě s bleskem někdo na věky rozloučil, že by mi to bylo hrozně líto. Co to slyší, uši mé? Chceš tím snad říct, že ti blesk vězí tak hluboko v srdci? Blesk? No, jenom trošku. Ne ona, že nenávidí mě. Ty mlč, ať mluví ona. Tak mluv. Ano, je mi odporný. Hrozně moc ho nenávidím. A teď můžeš mluvit. Tak řekni, jaké city chováš k ní. Hrozně ji nenávidím, samozřejmě. Musím se přiznat, že jste mě na malou chvíli trochu zmátli. Ještě otázku. Mohu z toho usuzovat, že vaše nenávist ke mně je stejně velká? Je ještě mnohem větší, naše královno. Krásné. Nejsou tady brány. Ano, ani tajný vchod. Tak se tam budeme muset vyšplhat. Jdeme. Půjdu první.
Jsem král Romualdo. A chci mluvit s pánem tohoto hradu. Držíte našeho krále jako rukojmí. Chci vyjednávat o jeho propuštění. Není jim co věřit. Mějte oči otevřené. Proč by nás chtěli napadnout? Nejdřív si snad poslechnou naši nabídku. Krom toho s nimi přece ještě nejsme ve válce. Štíty! Hej, vy tam! Tohle je vaše přivítání? Nepřicházíme jako nepřátelé, ale chceme s vámi vyjednávat. Nejsme nepřátelé. Rytíři! Náš král vám udělí slyšení. Následujte mě. Můžeme mu věřit, Romualdo? Co jiného nám zbývá? Už se stapil dost. Musíme dál. Ještě bych se potřeboval trochu napít. Černý zámek bude asi za tímto lesem. Ano, také si to myslím. A to je ten důvod, proč se raději napiju dřív, než tam dojedeme. Zlatohřívek má pravdu. Dej si pozor, Fantagiro. Až projedete kolem těchto stromů, odstnete se v říši Černé královny, kam už moje kouzelná moc nesahá. Tady. Toto si vezmi. Je to čarovná fiola. Rozdmícháš s ní oheň. Ale pozor, můžeš ji použít jen jednou. Nevím, co bych si bez tebe počala. Děkuji, bílá čarodějko. Přistupte blíž, rytíři. Přišli jsme vyjednávat, ne bojovat. Moji muži jsou velmi útoční. Dokažte jim i mně, jak umíte být stateční. Vydejte nám našeho krále, žádáme jeho propuštění. Předej mi svoje království a já s radostí splním tvoje přání. Ten požadavek je nepřijatelný. Takže ho odmítáš přijmout? Nutíš mě, abych ti vyhlásil válku. Tak budiš válka. Vždyť oni jsou z hlíny. Za tebou, Cataldo! Zařiď urychlené propuštění našeho krále. Zítra ráno ho očekávám v táboře. Nestane-li se tak, vtrhne moje vojsko do hradu. Skončete ten nerovný boj. To tvoje ultimátum je nádherný příklad tvé přílišné nadutosti. Pro tuto chvíli tobě i tvým druhům daruji váš bídný život. Ale jen abych si dopřál to potěšení z pocitu, jak hrůznou noc budete prožívat.
Představ si, udatný Romualdo, jak sladký bude tvůj spánek, když budeš mít tu jistotu, že zítra při východu slunce ty i s tvými druhy nebudeš existovat. Starej se raději o klid vlastní duše. O tom rozhodne až zítřejší boj. A nevím, kdo bude dnes v noci spát hůř. Ale Černá královna je přece také žena. A podvodem může docílit toho, že se do ní Romualdo zamiluje. To je nemožné. To se jí nepodaří. V naší lásce jeden druhého nikdy nezradíme. Neměla bys podceňovat moc černé magie, Fantagiro. Jestli se jí podaří pod nějakou zámínkou, aby jí políbil na ústa, v ten okamžik na tebe zapomene. Romualdo by nikdy nepolíbil jinou ženu. Jsi příliš sebejistá, Fantagiro. A to by tě mohlo lehce svést k nepozornosti. Tak mě tedy doprovázej. Vstoupím-li do tohoto lesa, ztratím všechnu svoji kouzelnou moc. A spíše bych ti byla na obtíž, to mi věř. Takže se budu muset spokojit s tvými radami. Fantagiro! Počkej na mě, raději půjdu s tebou. Stát! Ke komu jedeš? Co je to za otázku? Přece k Romualdovi. A kdo jsi? Jak to, ty už mě nepoznáváš? To se můj hlas tolik změnil? Romualdo? Co je? Už svítá? Ne, ale mám pro tebe 2 zprávy. Jednu dobrou a jednu špatnou. Nejdřív tu špatnou. Fantagiro porušila svůj slib a opustila zámek. To mě nepřekvapuje ani trošku. A ta druhá? Ta dobrá? Ta dobrá, příteli, z ní je tady. Nemohla jsem to bez tebe vydržet. Nechceš vstát a obejmout mě? To bylo lehkomyslné. Řekl jsem ti, že nesmíš za žádných okolností opustit zámek. Musela jsem to prostě udělat. Musím přece sdělit ty radostné zprávy Kataldovi a Ivaldovi. Už se vám oběma narodili děti. A jsou to synové. Teď by se oba tvoji přátelé měli co nejrychleji vrátit na zámek. Co to povídáš? To přece není možné. Ráno nás čeká boj. I když jsou naši vojáci velmi stateční, potřebují spolehlivé vojevůdce. Ano. Zítra vás čeká těžký boj, ve kterém můžete přijít lehce o život. Zůstanou po vás 2 sirotci. A co když prohrajete? Kdo bude bránit náš zámek? Vaše ženy? Vaše děti? Ano, jistě. Má pravdu. Vaše místo teď není tady.
Jestli nás Černý král zítra porazí, napadnou jeho vojska okamžitě naši zemi. Pokud se tak stane, bude její obrana na vašich bedrech. Tak rád bych viděl svého syna. Ale v této chvíli tě nemohu opustit. Ani já tě neopustím. Musel bys vést celé vojsko sám. Vždyť přece nebude sám. Budu mu stát věrně po boku. Víte dobře, jak umím zacházet s mečem. A jen tak něčeho se neleknu. Jen běžte, přátelé. A vyjeďte co nejdřív, dokud je ještě tma. Vaši synové jsou naše budoucnost. Když je budete bránit, bráníte i nás. Souhlasíte? Snad dojedeme na zámek za 2 dny. Myslím, že to bylo od Fantagiry moc pěkné. Porušila svůj slib a sáhla po meči, jen aby nám přinesla tu zprávu. Dovedu si představit, jak popoháněla toho ubohého zlatohřívka. A my teď štveme svoje koně zrovna tak, abychom byli co nejrychleji doma. Jistě. Co je ti? Proč se tak tváříš? Jak to, že mě to nenapadlo hned? Jsem já to ale hlupák. A co tě nenapadlo? Ten její kůň. To nebyl zlatohřívek Ivaldo. A nebyl to ani její meč. Byli jsme oklamáni. Rychle zpátky, dřív než bude pozdě. Jeď! Hej, hej, hej! Romualdo, teď opravdu není čas na spaní. Jsem tady přece já. Proč se na mě nedíváš? Už se ti snad nelíbím? Tohle je hezčí než brnění. Ještě ses na mě ani jednou neusmál, můj milý. Jak bych se mohl usmívat, Fantagiro? Zítra jdu do boje a musím si trochu odpočinout. Jestli chceš, pomohla bych ti k sladkému spánku, nejdražší. A jak? Polib mě a pak uvidíš. Slíbila si, že neopustíš zámek a pak si děláš, co chceš. A to se mi ani zamák nelíbí. Sliby by se měly dodržet. A to je to jediné, co se ti na mě nelíbí? Nebo je to snad ještě něco? Ještě nikdy jsme spolu nestrávili noc. Chtěla bych ti dokázat, jak moc tě miluji, Romualdo. Budu spát na zemi. Nezlob se, prosím. Jsem k smrti unaven. Ano, jistě. Nechám tě tady spát. Ale mám jedno přání. Chci od tebe sladký polibek. Jeden jediný.